Litovel, královské město, Nane. A toďka jsme pod vrcholem Rampacho. Příroda člověka nepotřebuje. Člověk potřebuje přírodu, neboť příroda je Bůh. Menhir a vrchol Rampacho. Tam ještě půjdeme. To je ten vrchol. 418. A teď se rozhlídneme. Sever. Západ. Jich a východ. Beruška obejezdí. Ne, si možná veschlo v hrdle. No, blafni se. Blafni. Oh, jo, nezajímáme. Tak ahoj. Já, říká ahoj. Tak to? Jo. Akorát nemůžeš všude klikat, že paní nestalo se. Ladoňky. Kvetou. Šumice.
Voda je lega, dívejte se. Má mohylo, Alenka říká, má mohylo. Zavalele toť vchod do jeho hacienda. Všetko pryč. Všetko to je jeho té, co tady, kterého kvámu věc. Tak to asi musela okladit, ale to proč to zavalele? Tak, na věcou pátku Laďovi. Na zelené. Láďa Bokůvka. Tam měl. Hoď nemám.